Oši, dáme to nás! Ať si Míro! Jež! Můžeme to zádat, jo, zádat, zádat! Míro! Pojďte, pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte, Míro, vidíte! Míro, Míro! Pojďte k němu, hej! Tady je dva! Pojďte má dva Míra, pojďte! Pojďte tady to volný, Peťo!
Šáni, Pepo. Pojď do lajny! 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 Pojď do lajny!
Peťo, Peťo, dáš. Jdi na pohled, klidně. Aliku. Pojďmeš, pojďmeš! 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 Sorry, bro. Kani! Ten je odtlučný. Jo, takovou dobu ho nechce hrát. Teda, vidlo, co hraje.
dál. Počkej, za to mi to. Ne, ten už! Na to kolá. Toho vidím. Tomáš je tam. Ty jsi jenom rychlý, tebe, a tam není, kdo by ti dal ten... Tam utek, tam utek. Tak, občany, dostanu! Tam dostanu, tam to mezi stojí. Hodně si na golmana. Vůbec ten klub nedal. Pojď, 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 p
Ty to, pojď. Zara! Pojď tam! Miro, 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 Jde tam dlouho, jo? Tohle auto, já nevím. Teďka si to, někdo zpustí. Jirko, dobře. Pojď, ale pojď. A bylo by to. Tak, zmatelně. Peťo, pojď.